Ahoj děti, tady je stodola a měla by být plná zvířat, ale my je nevidíme. Zajímalo by mě, kde jsou. Pomozte mi je najít. Pojďme hledat první z nich. Myslím, že ho vidím. Tady máme dinosaura. A za ním je kráva. Proč se schovávala za dinosaurem? Opravdu by mě zajímalo, proč. Je to kráva. Tady je další kráva. Věděli jste, že krávy tráví 8 hodin denně jídlem a že mají 4 žaludky? Není divu, že jsou tak velké.